nikdy nežili v České republice, neumí ani česky, nikdy tady neodváděli daně a těm všem chce umožnit Fialova vládní pětikoalice získávat státní občanství. Tento týden ve čtvrtek bude na programu mimořádné schůze sněmovny druhé čtení tzv. Korespondenční volby, kterou chce zavést Fialova vládní pětikoalice, aby zmanipulovala volební výsledek, protože už je většinou lidé nechtějí volit. A za hnutí SPD říkám, že ze všech sil se budeme snažit, aby neprošla korespondenční volba prosazovaná pětikoalicí, jelikož popírá demokratické principy a ústavu a nahrává volebním podvodům. Jak jsem mi říkal, tak v tomto týdnu bude probíhat, předpoklad je ve čtvrtek a v pátek, druhé čtení tohoto návrhu z pera vládní pětikoalice. Konkrétně jde o možnost korespondenčního hlasování pro české občany trvale nebo dlouhodobě žijící v zahraničí, a to už pro volby do poslanecké sněmovny v roce 2025. Návrh neprošel standardním připomínkovým řízením a neprojednala jej Legislativní rada vlády. Vykazuje tak zásadní věcné a technické vady, ale hlavně je zcela v rozporu s českou ústavou, která definuje základní principy volebního práva. Všeobecnost, rovnost, přímost a tajnost hlasování. Tyto zásady vládní návrh porušuje. Navíc čeští občané v zahraničí mohou již v současnosti hlasovat fyzicky na našich zastupitelských úřadech, tedy na velvyslanectvích či konzulátech. Hnutí SPD uzákonění korespondenčního hlasování principiálně odmítá jako útok na svobodu, regulérnost a legitimitu voleb. Korespondenční hlasování rovněž umožňuje rozsáhlé manipulace při sčítání odevzdaných hlasů, jak víme ze zahraničních zkušeností. I proto Francie v roce 1975 tento typ hlasování zrušila. Strany vládní koalice se tak zavedením korespondenčního hlasování pro volby v zahraničí v souběhu s rozšířením možnosti získat české občanství potomkům emigrantů až do čtvrté generace pokoušejí odvrátit prohru v příštích volbách. To bych ještě jednou tady rád zdůraznil, že ruku v ruce s tímto zákonem vládní pětikoalice navrhuje také novelu zákona o nabývání státního občanství, kdy chtějí umožnit potomkům až ve čtvrté generaci potomkům emigrantů, aby získávali české státní občanství. Může to být podle odhadů až 1 200 000 lidí navíc, kteří ale nikdy nežili v České republice, neumí ani česky, nikdy tady neodváděli daně a těm všem chce umožnit Fialova vládní pětikoalice získávat státní občanství. Takže se samozřejmě v souvislosti nebo v té kombinaci s tím zavedením té korespondenční volby jedná se opravdu o výrazný zásah do voleb v České republice a samozřejmě to je cílem Fialovy pětikoalice, aby zmanipuloval výsledek voleb, protože v České republice občané, kteří žijí v České republice a zažívají tu politiku Fialovy vládní pětikoalice, tak už většinou nechtějí Fialovu vládu volit. Hnutí SPD bude bránit principy svobodných, spravedlivých, rovných, přímých a tajných voleb v souladu s ústavou České republiky ze všech sil a všemi legálními nástroji a prostředky.